dobré poledne. Jsme poslední překážkou mezi vámi a odjezdem do vašich domovů. Pokusíme se ve své přednášce v podstatě navázat na celý ten blok, který probíhal během dopoledne, ať už od toho zákona, tak přes jednotlivé technické přednášky popisující jednotlivé technické nástroje i po pana Špidlu, který vás mírně možná deprimoval, ale nicméně mluvil naprostou pravdu. A ukážeme, jak to mimo jiné i pro něj na jeho úřadu v určitém pilotním režimu řešíme, jak jsme se k tomu zákonu postavili z toho praktického pohledu. Že moje jméno Ivan Svoboda, můj kolega Jirka Bartůněk, se kterým tu přednášku povedeme. Máme tady ještě připravenou naši asistentku Elišku. Sehrajeme trošku divadýlko, je to poslední přednáška, takže pokusíme se to udělat v trochu odlehčenějším duchu. Takže rozhodně nebudu opakovat a probírat tady jednotlivé paragrafy zákona a vyhlášky. Spíš se pokusím upozornit na těch několik bodů, které z toho vyplývají a jak už bylo řečeno, není to jenom požadavek zákona, ale je to požadavek zdravého selského rozumu a zároveň požadavek i ISO 27. Pokud řešíte bezpečnost, chcete řešit bezpečnost, vždycky byste měli začít nahoře u bezpečnostních procesů, to znamená říci si, co chcete chránit, proč to chcete chránit, proti čemu to chcete chránit, to znamená bezpečnostní politika, analýza rizik. Zákon a vyhláška poměrně přesně specifikují jednotlivé typy bezpečnostních politik, pro jaké oblasti, v jakém rozsahu, jakého charakteru ty papíry v úvozovkách mají být zpracovány. Takže to je první věc, kterou byste měli začít. Další věc, která už tady byla zmíněna a která si myslím také je velmi důležitá, že zákon jasně stanovuje, že prostě na to potřebujete ty lidi. Že ta bezpečnost, ať už ta procesní nebo ta technická, se neudělá sama od sebe, že prostě ke každému požadavku, ke každé povinnosti musíte mít ty ruce, tu hlavu, která to bude naplňovat, vykonávat. A teprve v té třetí úrovni potřebujete ty technické krabičky, o kterých jsme tady slyšeli během většiny těch dopoledních přednášek. Bohužel realita je taková, že v praxi to, co by tady mělo fungovat, ta provázanost toho, že ten firewall a antivir a detekční nástroje a podobně by měly sloužit pro potřeby nějaké nadřízené bezpečnostní politiky, že by k tomu měli být k dispozici lidé, kteří se starají o ty technologie a kteří rozumí, proč co mají chránit a co a proč mají dělat a podobně. Bohužel v praxi to téměř nikde neexistuje. V naprosté většině vidím případy, kdy konfigurace firewallu, konfigurace nejrůznějších bezpečnostních technologií, ty lidé, kteří se starají o ty technické nástroje, v životě nečetli tu bezpečnostní politiku, nečetli tu analýzu rizik, protože ji psal někdo úplně jiný, s kým oni vůbec nejsou ve stejném oddělení, nemají se rádi ty lidi, protože prostě ten bezpečák, ten papírovej je otravuje, ty technické bezpečáky a podobně, oni zase otravují jeho. Nevím, jestli vám mluvím z duše, vidím, že většinou asi ano. A další problém je, že prostě všichni ti lidé, ať už ty papíroví, tak ty technický, jsou přetížený. Prostě nemají na to čas, nemají na to kapacity, aby ty jednotlivé věci, které jsou potřeba, aby je mohli kvalitně vykonávat. Takže to je jedna věc, skupina problémů, který ten zákon asi poměrně trefně specifikuje. A další oblast, která s tím velice úzce souvisí a která bohužel v ní se krystalizuje skutečně ten marazmus všech těch ostatních oblastí, tak to je právě požadavek na dohled nad bezpečnosti, na požadavek toho, abyste byli schopni si všímat, co se u vás ve vaší infrastruktuře s vašima datama děje, uměli detekovat, že se děje něco nezvyklého, že už to přerůstá do nějakého incidentu, abyste taky věděli, co s tím udělat. Přesně jako když se rozsvítí to červené světýlko, tak jako že to jenom nevypnete, aby to teda neblikalo, aby vás to neotravovalo, ale že se něco stane reálného. To znamená celý ten proces monitoring, detekce, reakce. Většina
rozpočtu v dnešní době na IT bezpečnost se schovává v preventivní bezpečnosti, to znamená, že si všichni snažíme postavit nějaké ploty, ale bohužel už nezbývá úsilí, energie, čas, peníze na to, abychom doplnili ty detekční systémy a byli schopni vidět, že někdo přes ten plot přelezl, běhá nám po zahradě, abychom věděli, co máme v tu chvíli udělat, abychom na to měli nástroje, prostě jak toho zloděje tam dohnat, jak ho chytit, kam ho odvíjet, co s ním udělat. Takže já tady řeknu v teoretické úrovni, jak by měl vypadat ten systém Security Operations Center, systém, který toto řeší. To znamená, samozřejmě potřebujete ty technické krabičky typu preventivních nástrojů. Já neříkám, že je máte vyhodit, jsou tam vždycky potřeba, ten plot. Ale musíte mít navíc, kromě těch preventivních nástrojů, ty detekční nástroje typu analýzy flow, analýzy DLP, analýzy malwareu, korelační nástroje typu SIEM, ale potom i incident management nástroje, které vám umožní zapojit do toho řešení i netechnické lidi, protože prostě do SIEMu vždycky bude mít přístup asi jenom nějaký technický operátor, ale vy tam pak potřebujete přitáhnout právníka, potřebujete do toho přitáhnout člověka z marketingu, který nahlásí někam pěknou řečí, to, že vám spadnul systém teda a podobně. Potřebujete komunikovat o těch incidentech například s NBU a s jednotlivými složkami CERTu, s vašimi kolegy z ostatních spolupracujících rezortů a podobně. Potřebujete mít zpracované ty procesy, to znamená vědět, co chcete chránit, proč to chcete chránit, kdo to má na starosti, umět a mít nastavené ty procesy detekce, to znamená vědět, co monitorujete, co se stane ve chvíli, kdy najdete nějaký incident, tak jaká bude reakce a podobně. A k tomu všemu potřebujete mít ty jednotlivé týmy lidí, kteří se o to budou starat. To znamená mít ten základní bezpečnostní tým podle zákona, to je ten manažer, auditor, architekt, garant aktiv a podobně. Musíte mít, a to dneska všichni máte, ten tým administrátorů, každý se vždycky má nějakého toho ITka, který se stará o ty firewally, o antiviry, o operační systémy, o servery, o sítě a podobně. No ale pak taky to, co z toho vyplývá, že je potřeba to dělat pokud možno v režimu 24x7, to znamená být připraven na to, že teda buď to vás, někdo bude budit o půlnoci, že se stal nějaký incident, když tam začne svítit ta červená kontrolka, no a nebo to musíte mít někde připraveno bokem, kdo se o to teda v tu chvíli postará, pokud vy na to nemáte ty lidi, nemáte na to čas, nemáte náladu to řešit o víkendu. Takže takové to komplexní řešení, to je to, co se pokoušíme budovat například na MPSV, ale i v různých komerčních firmách, velkých bankách a podobně. A ta otázka je, zda lze takovéto řešení, trvalé, komplexní, odpovídající zákonu, někde sehnat jako službu. A to řešení je tamhle v těch krabicích. Jirka společně s Eliškou tady přinesou to řešení Security Operations Center v krabici, když to trošku nadneseme. Takže co v těch krabicích máme? Máme tady nějakou technologickou základnu. Tak dobrý den je ode mě. Je to tak, služby Security Operations Center samozřejmě využívají technologickou základnu. Bez ní prostě to nefunguje. Tak technologickou základnu máš tady v krabici. Můžeme se podívat, co v ní je. Tak to tady vysypeme. A já to tady se pokusím zanimovat na tom plátně za námi, protože toto je vaše stávající situace, vaše technologická základna, takhle nějak podobně s trochou nadsázky to možná vypadá. Máte nějaká cenná aktiva, o která se staráte, to jsou tady ty modré balónky, máte nějaké preventivní nástroje typu firewallů, ploty, prostě zámky na dveřích a podobně, to jsou ty bílé balónky, máte někteří z vás, předpokládám, i nějaké detekční nástroje typu detekce flow, detekce malwareu, monitoring logu a podobně. Možná někteří z vás mají i nad tím ten SIEM, ten je tady červený balónek. Já jenom rychlá anketka, protože bylo tady řečeno, že v podstatě ty požadavky zákona nebudou vyžadovat příliš velké investice. Kdo z vás už dneska skutečně má minimálně ten SIEM? Jsem vás jenom rychle. Zvedněte ruce, kdo má SIEM, tam někdo nesměle se hlásil, ano, ano, vás si pamatuju. Tak jeden, ta situace teda není úplně radostná, nicméně, preventivní nástroje pravděpodobně máte. To, co je problém, je, že ve chvíli, kdy
kdy nemáte ty detekční pokročilé nástroje a ty korelační nástroje, tak i když máte nějaký ten firewall tady, tak v podstatě to, co se s ním může stát, že ten útočník ho velice snadno obejde, dostane se k vašim datům a kde jsou vaše data. Takže když se na to podíváme, asi ten reálný stav u většiny firem, i těch, které mají dneska SIEM, a viděl jsem jich poměrně hodně, tak v podstatě téměř nikdo z nich, jsou to čestné výjimky, nejsou schopni ten SIEM efektivně využívat k tomu, aby vedl k naplnění požadavků zákona, naplnění požadavků zdravého rozumu. Má otázka vždycky je, jestli máte všechny součástky tohoto, té technologické základny, jaký je skutečný výsledek, efektivita toho řešení. Takže s tím my přicházíme a poprosím Elišku a Jirku o tu krabici toho řešení nad ten váš stávající stav, protože my jsme schopni ten váš stávající stav, ať už je jakýkoliv, v podstatě doplnit a přidat na to něco dalšího. Přidáváme na to vrstvu služby. Ta služba, to vás asi nepřekvapí, když vidíte Elišku s dalšími krabicemi, do tří umíme počítat, takže má nějaké tři vrstvy. Ta první vrstva se jmenuje Anect SOC Advanced Monitoring a nabízí nám vlastně takový zpětný pohled za nějaké reportovací období, co se vlastně v infrastruktuře odehrálo. Čili obsahem... Co je obsahem krabice? Obsahem té krabice... Tak zcela jistě na začátku se ta služba musí implementovat. To znamená, první, co dostaneš implementaci služby. Děkuji. To předpokládám je jednorázová. Je to jednorázová záležitost. Je třeba najít informace, najít data, najít aktiva, zjistit, co těm aktivům hrozí, nastavit metriky, nastavit parametry a monitorovat. Další, co bys mohl dostat, jsou reporty. Těch bys dostal strašně moc. Bychom tě zahltili. Tak to jsou ty klasické reporty, co takhle se chrlej z toho SIEMu, padá to pod stůl, nikdo to nemá čas číst a podobně, tak to v podstatě, to děkuji, ale v zásadě takových reportů je skutečně hodně a nikdo na to nemá čas je pročítat. Máš tam něco lepšího? Mám, ale s nima jsme se hodně dělali. Tak můžeme ty reporty analyzovat. Čili součástí té služby je, že ty reporty přečteme, zjistíme, co v nich je zajímavého a dostaneš souhrn. Dostaneš analýzu reportu. Děkuji. Tak to už je něco, na co si udělám čas, abych to přečetl, jakožto manažer, který toho času nemá moc, protože to je vždycky v podstatě jeden odstaveček k celému tomu sáhodlouhýmu několika stránkovýmu reportu. Tady překonáme technické potíže, promítání a budeme pokračovat dál. Z těch reportů a z té analýzy ti dodáme ještě návrhy opatření na zamezení tomu, co jsme tam našli, co se nemá dít. Dobře, tak to už je něco, co má reálnou hodnotu, protože já zjistím z těch reportů, co se mi děje a rovnou taky vím, co s tím mám udělat, aby se to dále nedělo. To znamená, jsem schopen v reálném čase, nebo ne v reálném čase, ale v tom rytmu, většinou 30denním nebo týdenním, 14 dnů nebo 30 dní, jak se to nastaví, řešit. To je super. Co udělám dál, pokud chci řešit nějaký incident skutečný, jednotlivý problém? Pokud chceš řešit incident, dostaneš další krabičku. Ta krabička se příhodně jmenuje Active Response. Aha. A co je vevnitř? A podíváme se, co je vevnitř. Asi tě nepřekvapí, že zase budeme implementovat službu, čili na začátku musíme něco nastavit. To je celkem logické. Je to jednorázová záležitost, bude to celkem rychle. Nastavit ty procesy a tak dále, naladit, propojit, jasně. Dostaneš service desk. Super. Dostaneš service desk, součástí té služby je, že v případě nálezu, který ten nástroj SIEM bude prostě alertovat, tak se založí incident a ten incident se bude řešit. Bude se řešit v režimu 5x8. Super. Pokud je založen incident, tak je incident samozřejmě na začátku klasifikován a pokud se ukáže, že je to incident kategorie, kterou by bylo třeba hlásit na CERT, to už tady padlo, dostaneš hlášení na CERT. Jo, tak znamená, to je to, kdyby tady seděli teda zástupci NBU, tak to už bych jim mohl takhle donést rychlou kabelovou poštou teda hlášení o incidentu, který je přesně strukturován podle těch požadavků prováděcí vyhlášky a tohle to z toho potom padá v podstatě automaticky a může to být automatizovaný proces. Super.
No a samozřejmě, když řešíme incident, tak to skončí nějakým návrhem opatření. Jasně, to znamená, i ty incidenty nebudou padat pod stůl nebo na stůl, anebo do schránky NBU, ale taky se ty incidenty budou řešit. Přesně tak. Bezva. A nicméně to tady bylo zmíněno, že je to řešení 5x8, je i něco, pokud chceme přenést to řešení a detekci ještě víc do reálného času? Určitě je, je to ta nejdůležitější, byť nejmenší krabička. Krabičku jsme příhodně nazvali Full Protection, je to plná ochrana. Hádej, co bude první aktivita? Implementace. Přesně tak. Je to tak, zase nastavit procesy, prošťouchnout trubky. Opět jednorázová. Ano, jasně. Dostaneš nepřetržitý dohled v režimu 24x7, to znamená naše operátorské pracoviště s dohledovými nástroji, obsazenými lidmi, nepřetržitě dozírá. Jo. Zbavím se té obavy, že mě někdo o půlnoci, o víkendu na dovolené bude budit, že mám nějaký incident. Vyřeší to za mě někdo jiný. Přesně tak, dostaneš i řešení v režimu 24x7. Nejenom informaci o problému, ale započnou rovnou i řešení s SLAčkem poměrně krátkým. Někdo je schopen zastavit ten útok taky. Ty jsi koukal do té krabice, dostaneš zastavení tak útoku, přesně dokonce tak. Dokonce předschválená útoku. Opatření, která mohou zastavit probíhající útok. Takže to je komplet představení, rychlé představení jednotlivých vrstev služeb Annex Security Operation Center. Já když to tady stručně shrnu, tak jak rozumím sám těm jednotlivým vrstvám, tu technologickou základnu vy dneska už máte, není potřeba s ní, doufejme, nic zásadního dělat, kromě doplnění několika chybějících součástek. Ta první vrstva, ta nejnižší Advanced Monitoring, je v podstatě něco jako SIEM, ale SIEM v té lepší formě, v té funkční formě, protože nelezou z toho jenom reporty, který by nikdo nečetl, ale leze z toho rovnou i analýza těch problémů a návrhy řešení. Ta druhá vrstva, Active Response, ta už přináší právě i to řízení incidentů, včetně hlášení incidentů na certy, na NBU a podobně, to znamená, to už je něco, co přináší v podstatě splnění požadavků zákona o kybernetické bezpečnosti. Nicméně ani ten zákon sám o sobě není stoprocentní z toho pohledu, že by vyžadoval nějakou přehnanou bezpečnost nebo stoprocentní bezpečnost, ale pro ty, kterým na té bezpečnosti opravdu záleží, tak přinášíme i něco navíc, a to je opravdová bezpečnost v režimu 24x7. Takže stručný souhrn. Myslím si, že od rána jsme se tady všichni přesvědčili, že ten zákon v nějaké podobě přijde relativně brzo, je potřeba se na to připravit, my nabízíme pomoc z pohledu té revize vašeho stavu, v jakém stavu máte technologickou základnu, v jakém stavu máte procesy, v jakém stavu máte ty jednotlivé bezpečnostní role. Pokud vám nějaké součástky toho řešení chybí, tak samozřejmě nabízíme jich jednorázové doplnění, ale především nabízíme to trvalé řešení, to znamená ten trvalý dohled, monitoring a řešení těch problémů případně v reálném čase. A to, co je možná na závěr důležitá zpráva, že to, co tady prezentujeme tak jako teoreticky, že to není jenom teorie, je to něco, co v reálu provádíme. Máme funkční dohledové centrum, provozujeme to v pilotním režimu tady na ministerstvu, provozujeme to v různých režimech u dalších i komerčních subjektů a mimo jiné máme i funkční demo tady na stánku. Kdo z vás ještě nebyl na stánku, nemá ještě malinký sok v krabičce malé, tak se tam u toho stánku můžete zastavit a můžete vidět, vyzkoušet si zaútočit na kritickou infrastrukturu, vystřelit se ze špuntovky a uvidíte, jaký efekt to vyvolá, jaké různé nástroje detekční, korelační tam na to navazují a jakým způsobem z toho ve finále vyleze i to hlášení, které rovnou se odesílá, samozřejmě tady jenom simulačně odesílá na CERT a máte v podstatě kompletní řešení. Takže tímto děkuji za pozornost.
A ještě před odchodem poprosím Eliška, kterou jste si jistě zapamatovali, bude stát u východu a bude mít k dispozici nějaké data sheety s popisem, se stručným popisem těch jednotlivých vrstev služby.